Tak přátelé, teď skutečně možná zažijete něco, co jste ještě neviděli. Mně je sympatické, že se na tom podílejí právě ti, kteří dnes a denně jak si chodí po těch chodbách Vysoké školy polytechnické. Tak tedy dámy a pánové, 15 let Vysoké školy polytechnické Jihlava začínáme právě teď. Věřím, že i za vašeho potlesku. Za debatelu hra a debatelu řeka již před dávnými 15 lety bylo založeno království, které je vzdálené 128 km od království pražského, 1465 km od Cambridge v anglickém hrabství a moc daleko od Harvardu ležícího v americkém císařství. Království Vysoké školy polytechnické, kterému přináleží 6 panství, takzvaných kateder a jedno půlkrabství, nazývané kabinet, království leží na polnostech moravských a českých, hned 4 hraniční kameny se zde nachází. Království ležící v horním městě, kde tajné štoly pod městskými hradbami jsou dící a trpastější jeskyně je spící. V městě těžbou stříbra proslavené a královskými předky obývané leží v městě zvaném Jihlava. Pro vzdělání do království přijíždějí studenti ze zemí blízkých i dalekých. Zemí zvaných Arménie, Azerbajdžán, Bělorusko, Čína, Gruzie, Maďarsko, Kazachstan, Rusko, Slovensko, Ukrajiny a Sambie. Jak čas plynul, tak se dané království zvětšovalo a zvětšovalo, až dosáhlo rozsáhlých rozměrů svých hrabství, jež dnes obývá 2013 studentů. Se ctí a hodností bakalář i magistr vyslalo naše království 4897 absolventů do různých míst a koutů světa. Thank you.
založena v červnu 2004 jako první katedra naší školy. Za dobu působení opustilo školu 1727 absolventů dané katedry, oboru finance a řízení, kteří svoje uplatnění našli jak na území České republiky, ve státním i soukromém sektoru, tak ve světě, například v Rakousku, Německu, Jakartě a mnoha dalších. Studenti v rámci studia vyjíždějí do různých států po Evropě. Katedra má vědomostně, ale i sportovně a zručně nadané studenty, kteří mimo svoje vědomostní úspěchy získávají i různá vítězství v mistrovství České republiky i Evropy. Katedra pořádá významné akce, jako jsou již 11. ročník konference Konkurence, soutěž pro střední školy účtování versus účetnictví, podpora studentských projektů Rozjezdy či celostátní soutěž Rozehraj to jako manažer. Pracuje i na smluvních výzkumech. Či do Francie. Mezi významné akce katedry patří projekt MPO, konference trendy a technologie či letní školy. Vlastní laboratoř. Laboratoř experimentálního měření využitelnou například pro zjištění aktivity konkrétního svalu na těle jedince a přístroje pro testování namáhání materiálu, který umí zjišťovat vlastnosti materiálu pro využívání věcí při extrémních klimatických podmínkách. Ve cvičném zvukovém centru umějí diagnostikovat kvalitu sluchu jedinců. Slavní mudrci, vzácní chemici, slovutní mistři, páni magistři, astrologové, geometři, agronomové, psychiatři, páni docenti geologie, psychologie, geologie. Nemocí zvouklých, nemocí zjevných, nemocí latentních, vynálezcové věcí patentních. Tady je tesař, krempíř, sedník a ten, co otesá
kameny je kameník a tady služka, oláč, tam náš, ten když se umyje, je k nepoznání pomíník, ten vláždí ulice, krkové podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady udělají moc. Na tom lépe, když dáte rady nám a my vám dáme své rady, když všichni všechno všechně dáme, tak budou všichni lidi všechno mít dohromady, to vám je na kůže peníze na vody a do vlasů kůže a nový kalhoty. A vody na stroje a stroje na práci a práci bez moje, po práci legraci a snůže dost a dost pro staré, pro děti a děti pro byla založena v listopadu 2005 jako třetí v pořadí. Za dobu působení opustilo školu 1928 jejich absolventů, kteří svoje uplatnění našli v České republice i v zahraničí, například Řecko, Chorvatsko či Německo. Obor cestovní ruch studují i sportovně nadaní studenti, kteří vyhrávají pod hlavičkou naší školy. Povinné praxe probíhají v České republice, ale například i ve Španělsku nebo Řecku. Od vzniku oboru se 4 studentské expedice vydaly na 5-týdenní praxi na Kubu. Studenti se zapojují do výzkumných aktivit a jejich bakalářské práce se výborně umístí v celostátních soutěžích. V 2013 a 2014 zvítězili v soutěži o nejlepší bakalářské práce Asociace hotelů a restaurací České republiky. V celostátní soutěži agentury Czech Tourism v roce 2015 ohodnotila komise bakalářskou práci VŠP 4. místem a v roce 2017 nádherný 2. místem. VŠP jako jediná vysoká škola v České republice provozuje školní cestovní kancelář. Yeah.
katedra zdravotnických studií byla zřejmá v roce 2008, kdy nabízela jmenu porodní asistentka a všeobecná sestra. V roce 2015 rozšířila nabídku o obor komunitní péče v porodní asistenci s magisterským titulem. A v roce 2016 o obor kvalita a bezpečná péče ve zdravotnictví a který s magisterským titulem. Za dobu existence školy úspěšně ukončilo studium 815 studentů, kteří svoje uplatnění našli jak v České republice, tak například v Rakousku a Německu. Katedra pořádá gynekologicko-porodnické konference a Dnes zdraví z hmyzí kuchyní. Studenti se svědomitě připravují na praxi, kdy například porodní asistentka musí odvést 40 porodů během studia. Chce být absolventem daného oboru. Sociální práce ve všech ostatních oblastech. Státní i nestátní organizace, neziskový sektor a podobně. Do dnešního dne úspěšně ukončilo studium 154 absolventů, kteří úspěšně pokračují ve studiu navazujících magisterských programů nebo se uplatnili na pozicích sociálních pracovníků ve svých regionech. Posláním tohoto povolání je poskytovat účinnou pomoc a podporu lidem tak, aby dokázali i navzdory nepříznivé sociální situaci nebo zdravotnímu znevýhodnění žít plnohodnotný, spokojený život a neocitali se na okraji společnosti. Babičko, vidíte mi, plníte mi přání, plníte mi okolo mě
v roce 2007 byla přeměněna na kabinet. V současné době kabinet sportu organizuje pro všechny obory a programy školy letní a zimní sportovní kurzy a zajišťuje výuku různorodých semestrálních sportů. Například badminton, basketbal, florbal, futsal, hokej, kondiční cvičení, plavání, spinning, sebeobranu, tenis, volejbal, zdravotní tělesnou výchovu nebo lezení a svalování. Ještě jednou. Děkujeme! Krásná práce.